Já jsem se dočetl, že jsem měl i nějakou krizi, nějakou půlroční, kdy jsi se rozhodoval, jestli jako pokračovat nebo skončit s fotbalem. Kdy to bylo a na základě čeho vlastně si o tom vůbec uvažoval? To bylo v době pubertě, kdy měl 14-15 let a prostě taky jako, byl jsem živý dítě, jako dítě trochu hyperaktivní a prostě potřeboval jsem všechno zkusit a všechno zažít. Takže prostě tam byl jaký ten blbej půlroční, jsem si řekl, že už to nebaví, prostě a právě nevěděl jsem to, co vidím teď, že prostě ta budoucnost je strašně důležitá. A nic jsem neřešil, prostě půl rok byl jsem nějakým jiným jsem ve Viktorce Žižkov, asi na čtyři měsíce jsme dohráli sezónu. A prostě byly tam nějaký problémy a, a potom prostě po čtyřech měsících, jak kdyby mě osvítil Bůh nebo já nevím kdo. A najednou se mi zase úplně přeplo a úplně honil jsem se prostě do režimu prostě robota. A právě od 15 do 18 let jsem strašně makal, prostě fakt, jak jsem říkal, v 6 ráno trénink, škola, trénink a počítačové hry. A to jsem vlastně od 18 let. Bylo to strašně těžké, byl jsem strašně hodný, prostě spal jsem v autobusech. Spal jsem, jednou se, často se mi stalo, že, prostě, že minel autobus domů, tak jsem spal prostě na ulici. To, to ani rodiče nevidí, takže se tak. to vidí, tak <laughs> já se snažím dostat domů prostě. A věděl jsem, že třeba táta je unavený z noční, tak jsem ho nechtěl budit, že jsem měl strach třeba, nebo nevím, co tam bylo. A spal jsem prostě na ulici, protože třeba kamarádi mi neodepisovali, stalo se tam tohle, ale vlastně tím bonusem je tohle tónu. No.